Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. Dneska, jak už tady můžete vidět v mých rukách, se podíváme na ten pěkný nůž od společnosti Light My Fire. Jdeme na to. Celkovým názvem je to tady Fire Knife a je to od společnosti Light My Fire. Čeho si můžete všimnout? Takhle na první pohled tak to hodně připomíná moru. Ono je to tím, že společnost Light My Fire právě spojila síly se švédským výrobcem nožů právě Mora a udělali ten pěkný nůž. Co je na něm zajímavý, tak jsou tady samozřejmě prvky, které známe z Mory, ale jsou tady i prvky, které můžeme znát od společnosti Light My Fire. Jelikož, jak víme, tak ta je zodpovědná za spoustu parádních křesadel a jinak to není ani tady, ale k tomu se určitě dostaneme. Na tomhle noži je velice zajímavý, že je kompletně celý z biomateriálu, takže může mít i u názvu bio. Co je z biomateriálu? Je to vlastně udělaný z plastu, který je BPA free, to je vlastně tohle pouzdro. A to se týče rukojeti, tak ta je potom udělaná ze speciálního recyklátu, který je ještě podpořený vláknama ze slupek kokosu. Takže opravdu velice zajímavý materiály. Pojďme se podívat na nějaký základní parametry. Celková délka toho nože, když ho vytáhnete takhle z pouzdra, tak je nějakých 23 cm, z toho 13,3 cm má vlastně ta rukojeť a 9,7 cm potom zbývá na tu čepel. Hmotnost je 118 gramů, což si myslím, že je super, pořizovací hodnota nějakých 1500 korun, což na moru může být možná trošku víc, nicméně vzhledem k tomu, jak je to tady udělaný, na co tady vlastně cílejí, tak si myslím, že to je úplně v pohodě. Pojďme se podívat na ten nůž. Mimochodem pouzdro, takhle pěkný tohle ložný, který vlastně do toho dáme, zajistíme, dole potom odtokový kanálek, samozřejmě máme tady i možnost nošení na opasku. Potom, když to chcete vytáhnout, můžete buď to za tady tu kůži, anebo samozřejmě i za tu rukojeť. To pouzdro se takhle na chvíličku odložím a už se na to můžeme kouknout. Začneme samozřejmě čepelí. Čepel je udělaná z materiálu Sandvik 12C27, je to nerezovka, která je pro ten typ nože relativně dost vhodná. Máme tady satin povrchovou úpravu, jinak je to samozřejmě takový ten klasický, no může to vypadat jako drop point, nicméně mě to tady ještě trošičku připomíná Bowie tím, že je to maličko takhle jakoby zvednutý, jo? Záleží, jak na to potom budete koukat, jinak samozřejmě standardní čepel bez jakýchkoliv zoubků a je to opravdu takový relativně dost skromný ostří, relativně skromná čepel. To je samozřejmě kvůli tomu, abyste s tím mohli dělat víc věcí, ať už to budete chtít používat na houby, ať už si s tím budete chtít uříznout nějaký párek a něco podobného. Ten nůž je na tohle úplně super dělaný. Když se potom podíváme na tu rukojeť, tak ta je udělána tady z toho bioplastu, jak jsem říkal, s tou příměsí těch vláken z těch kokosových ořechů. Máme ji hezky tvarovanou, tady vzadu se nám trošku rozšiřuje, tak kvůli tomu, aby se nám dobře držela. Zároveň na konci potom máme zase maličké súžení, abychom to třeba mohli držet, když budeme chtít něco useknout, ačkoliv s tou hmotností toho nože a s tou velikostí té čepele to na to není úplně vhodný. Jinak ta ergonomie je zvládla moc pěkně. No a na konci tady máme takovou vychytávku, když to otočíme a vytáhneme, tak je tady křesadlo, což je zase ten odkaz potom na tu společnost Light My Fire, která, jak už jsem říkal, dělá křesadla. Obě dvě strany té čepele jsou broušený, takže vy to můžete úplně v pohodě s tím křesnout. Teplota přes 3000 stupňů, asi to všichni známe, jakým způsobem to funguje. Zároveň to tady máme takhle pěkně vyříznutý, abychom viděli, že v tomto křesadlo vlastně je. Takže za mě hezky designově zvládnutý nůž. Jak jsem říkal, pořizovací hodnota 1500 korun, je to udělaný ze Sandviku a je to vlastně na ten odkaz, nebo s tím odkazem na tu přírodu, že bychom se o ní měli starat. Mimochodem kompletně celý je to vyrobený v Švédsku, což je super. Přátelé, děkuji moc za vaši pozornost. To byl Fire Knife od společnosti Light My Fire ve spolupráci s Morou a já se na vás budu těšit příště u dalšího videa. Ahoj.